Why does it always start the same? Soon as I'm feeling sane and happy by myself. Ahojky, já jsem Anička a moc tě vítám u dnešního videa a dneska to bude takovej pohodový domácí vlog. Já sama tyhle videa naprosto miluju, baví mě to takhle, já mám ráda i vlogy, když jako někdo někam cestuje nebo dělá něco zajímavého, ale zároveň si užívám i takový ty obyčejný dny, prostě baví mě to, takže jsem si říkala, že bych tě taky nějaký mohla natočit. Napadlo mě to včera večer, když jsem tak přemýšlela, že vlastně dneska budu mít hezký takový holčičí den, takže něčím zajímavý nebo nezajímavý, bude to jako obyčejný den, ale prostě bude takový hezký holčičí čas pro mě, takže jsem si říkala, že bych si to mohla tady s tebou, nebo že bych to mohla prožít s tebou, tak. No, vlasy s těmi bych potřebovala něco udělat, ale není čas, jo, protože už jsem chtěla před 10 minutama vyrážet a jsem tady ještě v pyžamu, takže tak a ještě jsem si řekla, že ti tady budu točit, že jo, ideální, ale co nás teda čeká, nebo respektive nejdřív, co už jsem udělala, ne, nejdřív, takhle, budu moc ráda, když tomuhle videu dáš like, když mi napíšeš komentář, jestli nevíš co, tak třeba můžeš tady toho smajlíka, srdíčko růžový, taky budu ráda za zviditelnění videa a samozřejmě za odběr a jo, tak to bychom měli a co jsem teda zatím udělala, no nic moc, vstala jsem, dala jsem si čaj, ještě jsem taková trošku nerozmluvená, dala jsem si čaj a udělala jsem si skincare a lehce jsem se namalovala, no jak říkám, něco bych si potřebovala ještě udělat s vlasama, ale nestíhám, no, nevadí, rychle se obleču a můžeme vyrazit a kam teda vyrážíme, jdu na nehty, což je právě taková hezká holčičí aktivita, já to mám ráda a jdu poprvé k někomu jinému, protože moje nechtařka čeká miminko a už teda teď nepracuje, takže mi dala doporučení a jsem zvědavá, no, takže myslím si, že tak zhruba vím, kde to je, ale ne na 100%, takže jsem tam chtěla být trošku dřív, no nestíhám klasicky, takže jdem se rychle oblíknout. Vezmu si tenhle košilo, svetr, nevím, takhle to jako v kuse, modrý džíny a to bude všechno, jo? Budeme to mít na pohodičku. Tak to bychom měli vůni. Mám tady úplně zbyteček tady ty kajaly pistáciový zmrzlinky. Ta je úplně boží, ale no. Poslední zbytky. No ještě si to stříknu na prst. A doplním to tady to Victoria's Secret, to je taky pistáciový krém zase. Miluju to. Rychle šperky, jenom naušničky a prstínky, jo, a brejle si vezmu. Jsem si dobazala ruce, teď mi to klouže. No napiš mi, jestli máš taky ráda tady ty domácí vlogy, ať vymyslíš třeba točit víc. A jestli jenom z jednoho dne nebo z celého týdne, dej mi vědět. Tak beru si sebou radši ještě tady tu bundičku, protože je tam docela zima. Tě ukážu, jak to vypadá. No. Tady tu bílou kabelku, protože koukám, jestli tam mám něco na rty. Mám, protože se beru bílý botasky, nebo tenisky, nebo já nevím, prostě bílý boty. A tady ty Gucci brýle a jsem ready. Jedeme. Ještě ti ukážu, jak vypadal celý outfit a utíkám. Naštěstí jsem všechno stihla úplně v pohodě, jo, tady jsem měla přehrnutý kalhoty, mě to rozčilovalo, ale všechno jsem stihla v pohodě, našla jsem to, ukázala jsem ti nechty před a tady už máme po. Nechala jsem si reálně udělat úplně ty stejný. A celkově to bylo strašně moc fajn a příjemný, já jsem vždycky nervózní, když jdu někam poprvé, ale bylo to úplně v pohodě. Navíc jsem šla okolo mojí oblíbené kavárny a jak jsem říkala, chci si udělat takový hezký den, takže jsem si zašla na Maču. Potřebovala bych korektor, ten tady nemám, nevadí, mám teda tady to je asi blbý světlo, teď možná manikúře. Jsem moc spokojená, bylo to strašně fajn, bylo to příjemný, cítila jsem se tam dobře, dostala jsem kapučínko, vodičku, fakt to bylo strašně fajn, moc hezký. Nebo hezký, prostě byl to milý, chápeš to, je to, trávíš tam nějaký čas, stavila jsem se i teda na koláček, myslela jsem si, že si dám něco normálnějšího k snídani, ale bohužel paní tam právě donesla čerstvý teplý koláčky a řekla mi, že si ho musím dát, že je výborný a že je teď čerstvě ještě teploučkej, takže jsem si ho dala, doufám, že nemám nikde borůvky a dala jsem si k tomu i maču a koupila jsem si, počkej, to ti ukážu, tady ty pitíčka 2, tady to už jsem měla, tady to jsem ještě neměla, ale broskvičkový, tak to by mohlo být dobrý. Jsou ledový, úplně nejradši bych si jedno teď dala, ale jsem taková našbrunda na té mači, takže si to nechám na doma. Doufám, že mě slyšíš, vidíš dobře, protože já se nevidím a
Mám to tady tak opřený, nevím, jestli mě slyšíš. Snad jo. A jedeme nakoupit. Jsem si řekla, že se stavím ještě do Sinsay, tak jsem se tam zajela, tak v tom jsem ještě nebyla. A jdem si spolu vyzkoušet nějaký kousky. Zaujala mě tahle košile, protože se dá vzadu takhle stáhnout a udělá to takovou hezčí siluetu, ale bohužel mi to nesedělo přes prsa. Vyzkoušela jsem si i tuhle černou. Já prostě ráda nosím košile a tady se mi hodně líbila ta krajka, nebo co to je na rukávech. Co se mi ale vůbec nelíbilo, byly tyhle žlutý šaty, myslím si, že mi vůbec nesedly. A zase zpátky ke košili, tahle se mi moc líbí. Vzala jsem si o velikost větší, protože přes ty prsa to nebylo úplně vončo. A tyhle šaty mi bohužel taky nesedly. Škoda, no. Něco jsem pokoupila, teď tady berou prázdnou tašku a jdu nakoupit jídlo. Já jsem si řekla, že bych ti mohla ukázat, co jsem nakoupila. Nevím, jestli ti to úplně jako bude zajímat, dej mi vědět, budu za to ráda, ale mě třeba i tady to jako by baví, je tam nějaká inspirace něčeho, co mají lidi rádi a tak, i když si myslím, že tohle je takový hodně běžný nákup potravin, ale proč ne? Počkej, se rozsvítím, tak možná to teď uvidíš trošku líp, já to budu vyndávat, u toho ti to budu ukazovat. Teď jsem si zatím vyndala ty 2 pitíčka, ty jsem si vlastně kupovala v té kavárně. No jenom pro představu, není teď teda nějak vyklizená, musím ji vytřít, ale takhle vypadala prázdně naše lednička, no, takže jdem to doplnit. Dám sem ty pitíčka, jo, hele, tady mám ještě jednu tu kombuču, tady tu příchuť jsem teda neměla, ale od téhle značky jsem si jednu už dávala a byla strašně moc dobrá. Kupovala jsem to v Globusu. No, jdem na to. Rajčátka, tady teda sýr, bílé jahody, ty jsme dlouho neměli. Bonbonky, já si myslím, že jsem je viděla u Lucky Minářový, myslím si, že to byly tady ty pandy, ale nejsem si to projistá. Musím ti ukázat. Včera jsem si dala poprvé tady ty datle, jablíčkový, je to výborný, ale to fakt hodně kyselý, ale je to moc dobrý. No, tady když jsem měla načatý a měla jsem chuť něco kyselýho, tak jsem si dala tyhle a moc dobrý. A tady to, já jsem ti to určitě někde ukazovala, ale to je tak strašně dobrý, no. Dál tady mám chleba, ten popravdě v tom Albertu nebo celkově pečivo úplně tolik nemusíme, ale jako co mám dělat? A ještě jsem vzala také 4 housky. Potom jsem vzala tyhle rýžové nudle, si je hned přendám. Potom tady mám tohle jsou teda zrovna jako ve tvaru tagliatelle, ale ještě mám jako špagety a rýži a jsou to tady ty shirataki nudle. Já jsem je teď měla po delší době, právě jsem si je kupovala v Globusu a včera jsem si je teda zrovna dělala k obědu a říkala jsem si, že to je fajn mít doma. Já nevím, jestli to je dobrý jíst nějak jako často, jestli prostě, nevím, ale říkala jsem si jednou za čas, prostě máš to doma, ono to má dlouhou trvanlivost. A občas také třeba, když si dělám oběd sama pro sebe, jako včera, když byl manžel celý den pryč, tak jsem si prostě dala a je to dobrý, no, nebo jakoby ono to je prakticky bez chuti, ale je to fajn jako takhle k omáčce jsem si dělala z kuřecího, takže jsem si to dala, co jsem měla ve tvaru rýže. Takže to jsem si teď vzala, ať tady doma prostě mám. A včera jsem taky k tomu dodělala, když jsem dělala tu omáčku, tady tu sladkokyselou, takže jsem ji taky dokoupila. Na dnešní oběd jsem si koupila tady ty krutí, ježišmarja, se to nějak rozbilo cestou, no v pohodě, ale si to hned budu udělat, jakmile uklidím nákup, tady ty krutí prsní řízky. Potom jsem vzala taky tady ty ravioli a rovnou jsem vzala smetanu, ještě jednu. Mám tady mandarinky, co jsme hezky vysypali, salát, okurku, tady tu pomazánku, tu jsem dlouho neměla, ale myslím si, že tady ta zeleninová mi chutnala, tak jsem ji vzala. Manžel má rád smetanový sýry, jo, nebo ne smetanový, ty prostě mazací já vůbec, ale manžel je má rád, takže jsem mu vzala se šunkou. A taky miluje čokopiškotky, takže ty jsem mu taky vzala. Ještě tady mám ten tmavej tousták. Tady ty trojuhelníčky, onigiri, máme s manželem strašně rádi, takže máme takhle každý ten a ten. Papírový kapesničky do obýváku. Jo, tady jsou ještě jedny, tady ty jsou ve tvaru špaget právě. Ještě jeden masací sýr pro manžela, tenhle má taky rád. Vzala jsem jednoho tuňáka ve vlastní šťávě. Jo, a vzala jsem tady ten tuřín fermentovaná zelenina. Jsem na to zvědavá, většinou doma máme kimchi, ale řekla jsem si, že zkusím nějakou jinou takhle jako zeleninu fermentovanou.
A vzala jsem to říň, tak uvidíme, jaký to bude. Jo, a tady to máme ve tvaru rýže. Vzala jsem si tenhle hruškový čaj, měla jsem chuť na hruškový. 2 syrečky, my to milujeme. Kuřecí prsní šunka, to je pro mě. Tohle mají zase výborný v Albertu, tam je fakt chutná, a šunkový salám pro manžela. Mlíko, tady jsem vzala 2 balení nějakého ajdemu 20%. Mám tu řetkvičky, papriky, mrkev, olivový olej a vzala jsem si i tady to ovesní mlíko Barista. Tohle si myslím, že jsem ještě neměla, tady koukám, že je neslazený, ale já je mám ráda doma, či tady ty ovesní mlíka nebo různý tady ty jako alternativní, takže jsem si vzala takhle tady toho Baristu teď. A vzala jsem si tady doktora Pepra, já úplně miluju doktora Pepra, ale dlouho jsem ho neměla. Mám radši různý takový ty jahodový krém a takhle, ale tam měl jenom tady tu klasiku, takže jsem si vzala aspoň jednu plechovku. Jo, a ještě tady, co nemám, tak jsou nějaký věci pro kočičky, co jsem kupovala, a manželovi piva, co jsem vzala plechovek, takže to tady teď nemám už. A ještě jsem si vzala takhle jednu kolu Zero. Zkoušeli jste tu kolu bez cukru a bez kofeinu? Já jo, a není vůbec špatná, nebo jako je normální, je fajn, že bez kofeinu, že si ji můžeš dát třeba k večeři, ale já jsem si teď vzala tady tu. A potom tady mám pytle do koše a kínou. Dlouho jsme ji neměli, takže jsem nám ji vzala. Ještě jeden hermelín. Tady ten krémík jsem si vzala k posteli, abych měla, tam mi došel. A ještě úplně klasickou indulonu k počítači. Balení Actimelu, máslo, cizrna, parenica. Vzala jsem si i tady ten jeden shake Vilgain. Já tam teda teď plánuju objednávat, takže jsem si toho tam nechtěla brát tolik, ale je fajn, že takhle v Albertu mají i Vilgain. A vzala jsem si teda aspoň jeden shake, no. A taky tady ty 2 tyčinky. Takhle, no, tady to borůvkový cheesecake a tady kokosová kokosová, no, těm jsem neodolala, koukala jsem na ně už na netu, že tam mám připravený, že si je objednám, ale vzala jsem si je už teď. Tady máme jablíčka a brokolici. Tak to vypadá, že to máme z nákupu všechno, tak mi napiš, jestli tě bavilo takhle koukat, co jsme si koupili, no, nevím, takový jako obyčejný, ale proč ne, že jo, tak je to součást toho dne, tak jsem ti to chtěla ukázat, já to jdu ještě tady to doklidit a jdu si udělat něco k obědu, protože už mám fakt velký hlad. Tak, to už je lepší, takhle máme doplněno, no, že si rovnou beru to kuřecí tady, teda krutí vlastně. Tady jsem si udělala, doufám, že mě uslyšíš, trošku tady hučí, mám zaplou digestoř, ale úplně jednoduchou zálivku ze sojovky, tý sweet chili omáčky, sušeného česneku a trochu citronu. Tady jsem si připravila mrkev a okurku. Tady mám v rýžovaru rejžičku, už jsem ji udělala, tak jsem si ji nandala a jenom jsem takhle udělala teda to krutí masíčko a okořenila jsem ho nějakýma tady vším možným, tady ty kuřata a ještě nějaký věci jsem tam přidala. A teď jsem to zalila kuřecím vývarem, dala jsem ho docela dost. Je to čistý kuřecí vývar. Vím, vypadá to divně, ale je to výborný. Možná jsem to měla líp trošku naskládat. Nevá. Teď si tam přidám tu zeleninku, ať nám v tom hezky něco i křoupe, to miluju. Takhle, co si budem. Vzhledově to nevypadá nejlíp, jo, ale určitě to bude výborný, takže tak a hlavně je to fajn, vyvážený jídlo za mě, i také s tou omáčkou, hned ji na to dám, ale prostě jako normální, fajn, ultra rychlý jídlo doma, to já mám ráda a no, nevypadá to nejlíp, ale dobrý to je. Dám tam teda teď tu zálivku, takhle, no to je nádhera, ještě tam přidám trochu sezamu a tady ty cibulky, no, lepší by byla asi jarní cibulka, jak zdravější, taky chuťově by to bylo určitě moc dobrý, ale to nemám, takže tam dám aspoň trošku tady ty. Tak to bychom měli, podle mě to bude výtečný, já si to jdu dát, protože už mám velký hlad, ještě si vezmu to pitíčko k tomu, vezmu pitíčko a dobrou chuť. Já jsem právě uklidila kuchyň a vyndala jsem si tady tu prázdnou skleničku a udělám si do ní chia pudding, ať mám na zítra. Mám tady ten. Není špatný. Dělám si doma i jako klasicky jenom třeba z nějakého alternativního mlíka, jakože z kokosového nebo tak, nebo i z normálního, když nemám, a klasických jenom chia semínek, ale i tady ta směs takhle už ochucená je moc dobrá. No takže to si připravím, ať mám na zítra, pak ještě půjdu chvíli uklízet, udělám si kávičku a půjdu pracovat. Oni tam mají nějaký to dávkování, ale to se přiznám, že úplně neřeším.
No, tak nějak. A můžeš to smíchat buď to s nějakým mlíkem, ale já to dělám jenom s vodou a je to dobrý, tahle směs. No ahoj, ty jsi přišel podívat. Ty jsi přišel podívat. Aha, ty bys si chtěl taky? Co ty bys si chtěl? Aha, no jo. Jsi hodný kluk? Ano. A mám to. A teď to pořádně zašejkujeme. Asi jsem to udělala trochu tekutější, uvidíme, ale já si to vždycky přidávám trochu do kaše. Jo, tyhle masky, tohle balení je to strašně fajn, protože jich tam máš kolik? 25. Je to fajn, mám to takhle v ledničce, vždycky si vytáhnu večer, mám to z Hebe a fakt jako super, no, takže takový tip. A jdu uklízet. Ahoj. Ahoj. No jo. Mě nikam nepustíš ani na krok, viď? Já jsem ti chtěla ukázat včelky, ale už, vidíš, zalítají, už nelítají, no, už jsou doma. Tak třeba příště. Ale vidíš, už se vracej. A na koho ty tady křičíš? No, ty chceš pozornost taky, viď? Jo. Udělala jsem si kávičku a šla jsem na počítač. Musím si namazat pusu, nebo namazat, tam si není lesk. Tady ten od Essence, Juicy Bomb, a ten je jako s karamelem a to je boží. On úplně chutná, jak když si dáš na zmrzlinu takový ten karamel, jak ti dají v restauraci nebo někde v kavárně, víš co, takový ten tekutej, tak to chutná, nebo voní. Je to prostě takový pocit na rtech, ale to jsem nechtěla říct, jenom jsem chtěla říct, že už máme pomalu večer, den se nám chýlí ke konci, ale ještě nás něco, no už moc tolik nečeká, ale nevadí, já už mám pro dnešek víceméně všechno hotovo, ale ještě bych si chtěla zajít na pás, asi ještě udělat nějaký kroky, ale nejdřív ti ukážu, co jsem teda pořídila v Sinsay. Mám tady teda takovouhle taštičku, vůbec toho není moc, jo, jsou to asi 3 věci. No už vypadám trošku jetě po celém dni, ale to neváže, jo, my jsme tady holky, máme pohodičku, neřešíme to, ale koupila jsem si takovouhle kabelku. Mně se líbilo, že je trošku větší, že já mám většinou takový jako malinký. Hnědá je takováhle jako, vidíš, to je jako, že se myšová, nevím, přišla mi fajn, líbí se mi tady ten detail. To mi přijde hezký. Měly tam i boty, které byly v takovéhle barvě a já jsem si zkoušela, protože jste asi 200, 300, něco takového, tak jsem si říkala, že to by bylo úplně skvělý. Prostě také někam na lítačku, přesně když jdu jenom nakoupit na takovejhle den, jako byl dneska úplně boží, ale měli jenom 39 a ty mi byly velký a 37, ty jsem si ani neskoušela, ty mi byly malý, no, takže ty by mi určitě byly malý, takhle. Takže bohužel, ale asi se možná kouknu po nějakých takovýchhle hnědých potách, tak kdy vidět, jestli víš o nějakých hezkých. No, kouknu se. Každopádně kabelka byla ve slevě za 179 korun. Takže paráda. Potom jsem si vzala tady tu košili, takhle hezky uvidíš ten vzoreček i docela tu barvu. Už si ji na mě viděla, už se ti tady asi teď nebudu točit. Viděla si ji na mě, já jsem si ji nejdřív zkoušela v menší velikosti, ale to mi vůbec jako nešlo zapnout. A tady ta jako zapnu ji přes ty prsa, ale je to taky jako, jo. A já si myslím, že jsem si tuhle stejnou kupovala v loni. Ježišmarja, snad nebudu nemocná. Já jsem se před pár dny uzdravila, byla jsem nemocná, teď to chytil manžel, už se z toho taky dostává, ale tak doufám, že se mi to zase nevrací. Ale chtěla jsem říct, že si myslím, že tady tu stejnou jsem si tam kupovala loni, ale v takový růžový a ráda ji nosím. Myslím si, že mi to sluší, že mě to tak jako rozáří a modrou mám ráda, manžel na mě miluje modrou, takže jsem si ji vzala taky. A navíc taky byla ve slevě a stála 199 korun. A stejně tak tahle černá košile, zase takhle asi uvidíš hezky ten vzoreček, jak vypadá, takhle rukáv, taky si ji na mě už viděla, točila jsem si ti tam v kabince, takže víš, a to stála taky 179 korun ve slevě. Takže za mě fajn, no, na takový ty lítačky běžný dny, za mě dobrý, za ty peníze úplně skvělý. Jo a na tohle jsem zapomněla, ještě jsem si tam vzala takovýhle rukavice na zahradu. No, co na nich je, nějaký ptáčci, stály 39 korun a to je všechno. No, zkoušela jsem si tam toho hodně docela,
ale úplně v ničem jsem se nějak jako necítila, ale tyhle kousky mi přišly dobrý, těch bot mi je trochu líto. Každou chvíli by měl už přijet manžel domů, takže se na něj těším, asi si popovídáme, jaký byl celý den, protože jsme celý den byli od sebe a my většinu času trávíme spolu, takže se těším. Taky teď teda ještě půjdu na pás a říkala jsem si, že bych se potom zašla do sauny. Já ani nevím, jestli jsem ti tady ukázala, respektive myslím si, že jsem ti ji ukázala ve vlogu, když jsme ji kupovali, ale ne potom už jako když jsme ji měli sestavenou. Miluju to, fakt tam chodíme pořád, je to úplně skvělý, takže si možná potom zajdu do sauny, udělám si nějakou dobrou veču. To je plán na dnešní den, nebo na zbytek dne, už toho moc není. Si sem dodát ten krém na ruce do ložnice. My jsme si tady v té místnosti udělali teď úplně nově ložnici, já ti to určitě někdy ukážu celý. Chceme si sem ještě dát jiný noční stolky, tyhle máme teď z jiný ložnice, už máme vyhlídlý nějaký fiké, ale chcem to vidět naživo, takže to ti určitě vezmu s náma. Ale máme teda takovouhle infrasaunu. Já až potom, jestli sem dneska půjdu, mám to v plánu, teď půjdu chodit, ale pak bych sem chtěla jít, tak ti ukážu, kde se tady nastavit světla, tak a teď to nebudu zapínat. Je jako pro 4 lidi, jakože 2 a 2, jo. Má tady světlo, můžeš si to propojit s Bluetooth, takže s telefonem je tady i rádio, ale my si to vždycky spojíme s telefonem a tak ti to pak když tak ukážu, jestli půjdu. Já myslím si, že jo. A byl to asi společně se sušičkou teda letošní nejlepší nákup. To je jako určitě, fakt je superová, je veliká. Takhle si můžeš větrat. Jo, tady to je otevřený. Ale manžel si hned jde dát trochu no, děti, jo. A jak jsi měl celý den, nám řekni. Luxusně. Jo? Když jsi byl beze mě, máš být zarmoucen. Byl jsem zarmoucen, ale jak jsem se měl luxusně. Ty vado. Manžel mi ho kupoval k narozeninám loni a je z Decathlonu. No a musím říct, že je fakt super. Tak přichází čas na saunu. Zapínám. Zapnu tady ionizér, myslím, že se to tak jmenuje. A máme tady teda čas automaticky nastavený na 60 minut. Tak dlouho tady já teď rozhodně nebudu, myslím si, že si dám tak 10-15 minut jenom tak na prohřátí. A to si myslím, že mi bude stačit. Jinak, jak vidíš, zapl se tady... Počkej. Zapl se tady to velký světlo, který já si vždycky vypínám, protože to je na mě moc ostrý, ale jde potom tady zapnout ještě, čekaj, já to vypnu, to vidíš? Takhle barevný, tady ta zelená teda není úplně ono, ale jde potom ještě i takhle modrá, kočka na mě volá, jestli to slyšíš. Bo tam to byla spíš taková tyrkysová, tady je modrá, růžová, červená, tu si dávám skoro vždycky, je to takový příjemný, nevím, přijde mi to, že to tak k tomu jako jde. A nebo to jde teda samozřejmě úplně vypnout, což většinou máme přes den. Já si teda dám tu červenou, ještě to jde snad nějaký, že se to takhle bude jako, tady tím se to myslím nastaví ještě, že se to bude nějak měnit, ale já si dám tu červenou. Jo, ještě tam byla i bílá, ale já si teda nechám takhle červenou, no a tady už vidíme nakolik, počkej, ty to nevidíš? Teď. Tady vidíme, kolik je tady aktuálně stupňů, nahřívá se to, jde to až do 65, takže já si to vždycky nechávám na maximum, aby ty panely mohly působit. No. Nechám teď zavřený ty průduchy, když se to bude nahřívat a už to začíná hezky cítit a potom je otevřu, až tady půjdu, tak si to většinou ten jeden otevřu, no ale teda takhle saunička. Ještě jsem zhasla i to světlo zatím, takhle to hezky teď uvidíš celý. Slyšíš tu kočičku? Tak já jsem vysaunovaná, jdu do sprchy, miluju tady ten olejček mimochodem. U tohohle jsem čekala trošku lepší tu vůni, ještě jsem kupovala perničkový a ty byly lepší a tady to poslecový taky krásně voní. No, já si udělám sprchu, večerní skincare a pak už jenom mazleníčko. A to máme všechno z dnešního videjka. Já ti strašně moc děkuju, že jsi na něj koukala. Doufám, že tě bavil takovejhle
obyčejný den, i když byl moc hezký a vlastně obyčejný nebyl, ale jako vychápeme se, nikam jsem vyloženě nejela, nic se jako žádná velká akce neděla, ale prostě byl takový hezký den, tak doufám, že tě to bavilo, budu moc ráda za zpětnou vazbu do komentářů, taky budu moc ráda za like, odběr a zviditelnění videa a moc se těším zase příště. Pa, pa.